jsme utkání rozjeli výborně, hráli jsme, co jsme potřebovali, co jsme chtěli. V průběhu zápasu jsme se dostali do dvoubrankového vedení a za stavu 2-0 jsme měli 100% gólovku, kterou jsme nedali. Domáci se dostali do hry díky svým přesilovkám, srovnali na 2-2. Ve třetí třetině jsme nezvládli jeden rychlej útok domácích plus dalších přesilovků, odskočili na 4-2. Nicméně v závěru jsme ty přesilovky hráli my, jednou jsme skórovali, nakonec jsme hráli powerplay, srovnat se nám nepodařilo. Utkání vyhodnotil pro nás jako nešťastný. Hráli jsme velice slušné utkání a minimálně jsme si zasloužili. My jsme věděli, že nás čeká velmi těžké utkání, protože Třebíč má velmi dobrou obranu, jak středního pásma, tak obranýho. A obzvlášť, když se dostali do vedení 2-0, tak to bylo pro nás velmi těžké, proto jsme vrhli všechny síly do útoku, snažili jsme se dohrávat všechny souboje u nich ve třetině, dostat se do tlaku. To se nám potom povedlo, získali jsme tím přesilovky, které jsme využili a ve třetí třetině vlastně jsme odskočili na ty dva góly. Pak jsme si to sami zkomplikovali zbytečnýma vyloučeníma, kdy snížili na 4-3 a bylo další vyloučení čtyřminutový, které jsme naštěstí ubrali. Tam měl Víťa Bílek, měl zdravotní problémy a nevěděli jsme, jestli naskočí. Ale bohužel Juky, protože je cizinec, i když je mladý, tak do té kvóty jako mladý hráč se nepočítá, takže nemohl být ani připravený. Čekali jsme jenom na Víťu Bílka, ale když řekl, že bude hrát, tak se na Juky musel slítnout. Pepa Zajíc měl natržený svál, stehení a tam si myslíme, že to asi bude trvat až do té pauzy. Do 12. že nenaskočí, že naskočí až po té pauze. Kehar má taky problémy s bokem a tam by to mělo být dřív.